Já vás vítám u mého prvního videa ze hry The Sims 4 s mojí paní se teď právě nacházíme v kuchyni, ta nám něco kuchtí, hned se podívám, co? A kde máme manžel? No já to zase pustím, a kde máme manžela? Tady je manžel! Něco si čte, co pak si čteš? Ty si jdeš číst něco za... On ti jde číst pohádku, ten je ale hodnej. No... Nevím, proč jsem si zrovna dal... Nevím, proč si chodí číst tam, když si můžou automaticky všechny světlo. Já si dám to a v dnešním díle bychom si asi mohli rozšířit baráček. Jo, ale on den, nebo podvečer asi. A v tomto díle bychom se asi zaměřili na náš baráček, bychom se ho mohli rozšířit a nějak vylepšit. A co ještě třeba tady umývat nádobí. Nebo já je co ty, manželku? Já je dám vychrápat, ať si odpočnou po takovým náročným dni. Ale já si tě nechci vyslýchat. Jo, já to zrychlím. No tak už běžte chrápat. No ten už spí. No spí, ne? No, lehni si za ním. Za ním, ne vedle něj. A jo, ty ještě chceš postel. No dobře, tak ti jednu postel ještě koupíme. Postýlka. No. No nic. A ne, takže takhle. Ty běž spát sem a chlapík půjde spát sem na velkou, ať má pohodu. Tak vy se vychrápejte a já se podívám po okolí, no nikdo. Až se vyspijou, tak já bych to asi ukončil už tenhle díl. Protože tohle by mělo být jenom takový začáteční, jestli byste chtěli, nebo ne. Tak, jeden nám stál a ještě ten druhý. Hele, ty. Sedni si. Ty. Stávej. Jdu si sednout za něj a ty počkej. Jo, tak. A já bych to asi pro dnešek ukončil. Já doufám, že se vám videjko líbilo. Jestli jo, zanechte like, odběr. Tady pro tu paní, co vypadá, že spí za denního světla. A tady pro toho pána, co vypadá jak socha. Přímo teď. A já doufám, že se vám videjko líbilo. Jestli jo, zanechte like. Jestli ne, dislike. Já doufám, že tam budu mít nějaký like, nějaký komentář. A já se na vás budu těšit u příštího dílu. A čau.